Čau lidi, vítej tu další videa. Já jsem Zom a tady to bude z hry Roblox, vlastně The Doors. Tuhle hru, nebo minihru, točil fakt hodně lidí. Vlastně skoro všichni vznikali na to jako různé animace. A protože je to teďka slavná hra, tak jsem se rozhodla zahrát. A ne sama, jsem tu i s Jendou. Čau, čau. Ale takže jakoby asi půjdeme tady do nějakých dveří, pojď sem, třeba tady jsou pro dva. Pojď sem, tady jsou pro dva, no. Kde jsi? Tady jsem. Tady. Ano, počkej. Tady. Nebo tak jo, jdi tam. Jo, dobře. Čau. Já jsem v první osobě. Já však, to je dobrý. Spolně. To jsem nikdy nehrál takhle. Hele, můžeš drepět. Oh my god. Já super bojím. Musíme to úplně vyhrát úplně. Hele, takže bereš věci vlastně. Co jsem tak pochopila z videí. Co je tady to? Nevím. To je asi odpočet prostě, jak můžeš žít toto. Prostě bereme věci a snažíme se přežít. Takže jo, pojď tady, já mám klíče, jdem to otevřít. Jo? Pojď za mnou. Hej, ty vogo, my nebudeme mít věci, no tak to otevři, prosím tě. No, bubu, co teď, jdi první. Obraz, co to je za obraz? Jdu se kouknout, co to za obraz. Tento dobrý, obraz se jmenuje chrám. Dobrý. Otevřen. Ne, to chci taky, já se taky bojím. Teď tě zabije. Co máš? Jak jsem zapalovač. Jak jsi to sebral? Tam jsou jenom nějaký. Počkej, něco uprostřed máš. Vem to uprostřed, co jsi vzala? Počkej, já si to povím. Tuška nejde. Můžu zapalovat. Běž, prosím tě, běž. Já mám zapalovač, tě zachráním. Mám jít? Jo, mě napadlo, že bychom z tohohle mohli udělat sérii. Já udělám spíš z Robloxu sérii, no, z hororovek, jo, jakoby vůbec ne... Jo, dobrý, už. Dobrý, jdu tam. Já se strašně bojím. Chci ty emoce do toho videa. ne, pryč, já nechci tam být. Kde zas? A jo, tady. Ale jdeš tam, prosím tě. Hej, ale tady tohle se mi ani nepřijde jak Roblox. To je jasné. Když začne to nějak blikat, no, to bude v pohodě. Hrál jsi někdy hororovku? Ne. Tak tady zdrháš, bez tak. Ty máš světlo, tak běž, pojď, prosím tě. Ne, kam, já se bojím. A ono, tam, ne, tam nejdu. Když tam byl, já jdu za mnou aspoň. Co tady? Tady potom tam budou ty pavouce hrozný. No tak tohle, ne. Kamu, jdeš tam taky za mnou, jdeš za mnou. Jdi tam, já jdu. Tam nic bude. Já jsem úplně zavřený v oči, abych nic... Dobrý, mám. Pojď to prohledat, to je BMP. Tady nic. Nic. Já mám taky, počkat, to tam nebylo, ne? Ne. No tak tam nejdu ani za nic. Kámo. Jsi měl mě nechat tam zapalovat, abych tam šla. Jo, tak tady máš. To nejde vyhodit. Počkej. To víme z videí ostatní. Hej, no tak to ne. Já, když tam první, nejdu. Jdeš za mnou? Dobře, určitě. Tam spadla skříň. Tak vylez, prosím tě. Já to nechci jít. Hej, ještě musíme to hrát o 7:30. Tak pozdě večer. Jo, musíme. Já si zavřu oči a jdu tam. To je něco, hustý. Ne? Jo, já se bojím tady. Pojď za mnou tady. Kudma. Tam něco bude za tím stolem. Tam něco bylo. Oh, tohle jde otevřít. Oh, to beru. A něco můžeš vzít, třeba tohle z toho. Já mám taky zapalovač už, let's go. Ne, jo, takhle. Vím se. Hej, jak se tam dostane? Proč nemůžeš skákat? To se nelíbí. Já se taky nelíbí. Ty musíš nějakým bugem toho spadla ta skříň, ale... Počkej, to nejde. Musíš tu dělat. Oh, tady! Pojď za mnou. Tady je. Let's go. 13. dveře. Tam něco bude. Tady se setmělo, tam něco je. Co, já se nemůžu dívat, mě to něco dělá s obrazovkou. Co něco dělá? Čekej. To bude divně. Dobrý už. Hrubě. Dobře, pojď taky, dělej, půjdeme tam ranovat, pojď dělej, ranuj tam, jo, na tři. Na ty první, tři, dobře, ale raz, dva je na teď. Počkej, já se jenom se raz, dva, teď.
GG. Počkej, dobrý. Já jsem otevřel ty dveře. Je, pojď to teď zkusit proběhnout. Pojď, tady jsou kamna, tam myslím, že něco bylo, ne? No tam bude určitě něco. Oni blíkají světla. Já se jdu sem skovat a zkusím se kouknout si náhodou. Pojď se skovat, dělej. Jo, ty mě zůstal s obrazovkou. Já se bojím. Uhněte, já taky procházím, přežije. Se bojím, že teď... Jo, něco teď jsem žil si kvůli Rašovi. Už? Já jsem umřel. No ne? Věnujte pozornost všem signálům, které by mohly za... Ty jsi umřel? Jeho příchod. Jsi umřel? Je to, že zumřel? Nevím. A jaký Raš mě zabil? Jo. Takže to bude konec videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pro příští díl tady dejte hodně lajků. A hlavně napište třeba do komentářů, co za videa. Tady z Robloxu asi zase The Doors. A to bylo asi všechno. Čau.